V Bolaticích se na Den země vydá mnoho místních do přírody a společnými silami zkrášlují, ale i vylepšují prostředí jejich vesnice. Den země v Bolaticích je už od roku 1999 po 14. a já jsem moc rád, že zase přišli lidé, sice chodí jedni a ti sami, ale pořád ve stejném velkém množství, takže moc za to děkuji. Každoročně je mnoho práce, protože ne všichni lidé jsou k přírodě ohleduplní a pletou si se skládkami. Se účastní zastupci spolku, organizací i děti ze školy a občané, kteří třeba nepřišli na brigádu, kterou organizujeme my, tak uklízejí v okolí svého domku, zametají smetky na cestách. Obnova životního prostředí obsahovala také vysázení mnoha stromů. Tato akce se těší velké podpoře ze strany místních obyvatel. Zvláště aktivní jsou členové různých spolků fungujících v obci. Letos tady vysadíme zase několik stovek stromků. Myslivci taky vysadili spoustu stromků, zahradkaři ostříhávají stromky, fotbalisté uklízejí, tady letečtí modeláři, stolní tenisté, myslivci, hasiči ze Slezského německého svazu, volejbalistky a další tady pomáhají a sadí. Tak každý starosta by měl velkou radost, že má kolem sebe tolik dobrých lidí. Na Den země. Na Den země. Pojďte. Na zdraví. Na zdraví. Pramen, je třeba něco pomoct pro přírodu. A myslím, že do toho by se mělo zapojit trochu víc lidí. Se těšil na tu akci, je to velmi hezké a pak se nejvíc těším, jak nám na ten skakací hrad nebo pořád je něco jako nového. Už od rána se těším, my jsme ze školou prvníce, zdravím všechny své kamarády, my jsme pomáhali taky u Hřbitova. Doufám, že tam už to je úplně čisté. A je to kus práce pro přírodu, pro okolí Bolatice, to tady máme pěkné, hezké. A tady něco po nás zůstane taky. Tak přišli jsme zpamatovat přírodu. Já jsem ráda, že se takové akce dějí. Veřejně prospěšné práce, kolem toho jezdíme pravidelně. Děti vždycky ukazují prstem, tady tatínek sadil stromečky. Jo, já mám ráda tyhle akce. U letadla nemusím ohýbat hřbet. A je fakt, že ale u těch letadla se někdy víc zapotím, než to dostanu na zem. Určitě je to třeba. No, záležím se musí. Tady ty stromky, to my opravujeme, vyhynulé stromky, které už tady během tého roku odešly. My jsme pořád v přírodě, to pro nás to není nic nového. Při procházkách pak můžou všichni přítomní ocenit svou tvrdou práci. Na závěr bylo jako poděkování připraveno posezení v prostorách místního fotbalového hřiště, kde si každý mohl obéct si buřta, ale i posedět s přáteli a vychutnat si pocit dobře odvedené práce. Ano, odměnou malinkou všem je nejen to, že se potom po roce, po létech dívají, jak krásně rostou stromy, jak krásně roste ten bolatický lesík, ale každý den země končí takovým upekáním a posezením u táboráku, takže věřím, že i tam na děti čeká spousta překvapení, jako střelba ze vzduchovky. Letos mají i digitální surfování a také skákací hra, takže já věřím, že každý si něco užije. A pro ty dospělé máme ukázku speciálního ekologického kotle na spalování paletek i hnědého uhlí, takže věřím, že i to bude užitečné a přispěje to ke zlepšení ovzduší u nás v Bolaticích. Z Bolatic, Markéta Hníková.